Lokomotivám se motají kola, lokomotivám se motají kola, lokomotivám se motají kola, kola se motají lokomotivám, kola se motají lokomotivám. Lokomotivám se motají kola, lokomotivám se motají kola. Městské muzeum a Galerie Hořice ve spolupráci s městem Hořice připravili výstavu umění Hořice ve veřejném prostoru, která navazuje na předešlé dva ročníky výstavy soch ve veřejném prostoru. Tuto výstavu kurátorovala paní doktorka Cermanová, vedoucí galerie Plastik, a vybrala si 5 výtvarníků, kteří v prostoru v intravelánu města Hořice vytvořili své sochy. Malířka Michaela Jezberová, sochařka Martina Hozová, sochař Bronislav Jutovský a Ladislav Jezbera spolu se sochařem Janem Pospíšilem. Pozvala bych vás ráda na výstavu do Hořic, ať už jenom na procházku, abyste tato díla objevovali, anebo také, abyste si prošli celou tu trasu, která začíná právě u galerie Plastik a vlastně ten okruh tam i končí.